OK, takže čus lidi, vítejte u dnešního videa. Tady je Meroxen a dneska to bude něco trošičku speciálnějšího. Dneska to bude už dlouho odkládaný vlog ze soutěže Hackathon, kam jsem se já a další mý 4 spolužáci přihlásili. Kdyby někdo nevěděl, tak Hackathon je vlastně událost, během který se sejde několik skupin jednotlivých členů, ale v našem případě to je několik skupin lidí, většinou programátorů nebo čeho takového prostě okolo počítačů. Pracují na nějakém projektu, který se prostě zadá a je na něj určitý časový limit. V našem případě byl podtitulek toho hackathonu Nemocnice, kde zábava pomáhá léčit, tudíž jsme měli myslet a po případě naprogramovat něco, co by ulehčilo život dětem v nemocnici pomocí moderních technologií, námi vymyšleným programům. Takže ještě předtím, než to začne, tak by se hodilo trošku říct, že tenhle vlog jsem hodně odkládal, že potom, co jsme se vrátili domů, jsem zjistil, že vlastně ty záběry nejsou úplně zas tak speciální a nevěděl jsem, jestli to vůbec budu chtít jako udělat. A trošku taková větší překvapivá věc, a to je to, že my neumíme programovat. Ano, my jsme se přihlásili do programovací soutěže bez toho, aby jsme uměli programovat. Takže náš plán spočíval v tom, že během toho, co všichni tam psali tisíce řádků kódu, dělali tam různou grafiku, propracované aplikace a tak dále, tak náš plán spočíval v tom, že uděláme webovou stránku toho našeho projektu přes Webnote, uděláme nějaký hry ve Scratchi a to celé složíme do prezentace. Ta soutěž probíhá tak, že všech těch 10 týmů se sejde, zadá se téma. Měli jsme na to teda 24 hodin, během kterých jsme měli udělat co nejlepší program nebo věc, která by co nejvíc seděla s tím zadáním, a potom jsme to během 5 minut měli odprezentovat před ostatníma týmama. My jsme fakt byli úplně zoufalí. Takže já už to nebudu nějak zdržovat a užijte si teda to, co jsem z toho slastil. Dostali jsme se na balkón. No. Tamhle je vozovna. A tamhle je Šimon. Tady panic room. Vůbec tě neslyším. A to je hustý. Že to je hustý! Tak určitě. Tady se vůbec neodráží zvuk. To je úplně geniální. Tak jdem zpátky nahoru. Jdem makat. Jak se přivolává Víta? Krásný výhled na noční Plzeň. A na Zdendu. Programování jsme vzdali a klouže to tu. Jo, a ještě jedna taková poslední věc. Na té soutěži skoro nikdo nespal. My jsme byli jediný tým, který to prostě o půlnoci zalomil s tím, že si nevíme rady. A šli jsme se vyspat. Je poprvé v nás, že může být zahrnuto jako co se říct sebou, co je čeká. Potom pobyt u nás to je, když to umí, že můžou hrát dokumenty, že jsou akce, kde se co děje a tak, a potom mapa oddělení, kde můžou najít, co kde je. No a tady je jako novel, který si musíte naskenovat a všimnou vám tady ukáže. Protože ty naše stránky tak jsou vlastně na těch jsou jednoduché. Jako hlavně máte 3 jednoduché, které můžete kliknout. Jestli jste poprvé u nás, které se kliknete tak, tady máte informace o pobytu. Máte vlastně všechny důležité informace, které potřebujete, když jdete do té nemocnice. Poté mapu
oddělení, kde jak to oddělení vypadá, také videa podle toho, kam jdete, tak si viděli, co vás čeká. A u pobytu u nás máte program akcí, abyste věděli, co se děje někdy. A čtyři zábavy, které jsme děti, kde máte vlastně dvě jednoduché hry, kdyby se neměli. No a to je všechno. Mám nějaké otázky. No tak to bylo stejně ten pobyt těm dětem a když se mohli připravit na to, chcete část nemocnici, protože když máte tak vůbec neví a lidi se bojí toho, takže si to chtěl vlastně střílet. Když tam budou, nebo když tam už jsou, tak můžou brát ty hry, tak si myslím, že můžou soutěžit. Přímo řečeno, nejsou schopni konkurovat krátkou, které většinou je to spíš jenom nových vlastně jsou to dostali jsme na začátku a konzultovali jsme a můžu si stát, co si s tím nahrát. Já jsem mohl tak svoje informace z programu, dokonce i svoje nějaké školné centry, tak dokonce i si tam nahrát sami. Měli jsme úlohu, který většinu dezinteresoval Takže já doufám, že jste si vlog aspoň trošičku užili. Jak jsem říkal na začátku, po naší stránce bych řekl, že to nebylo nějak moc ohromující. Každopádně myslím, že se to docela povedlo. Každopádně teda doufám, že se vám ten vlog líbil. Pokud ano, určitě nezapomeňte dát like. Pokud jste tady noví, tak nezapomeňte dát odběr, budu za to moc rád a uvidíme se teda u dalšího videa. Takže zatím čau.